Kontynuując pozytywny nastrój tej części programu, przedstawimy Państwu sprawozdanie z koncertu zatytułowanego Jorzin z Bażin, który odbył się w marcu 2008 roku w Teatrze Ludowym w Nowej Hucie. Dodajmy, że Jorzin z Bażin to tytuł niezwykle popularnej wówczas w Polsce czeskiej piosenki autorstwa Iwana Mlatka. Fenomenem niesamowitych wprost zachwytów piosenką już wcześniej, od 30 lat bardzo popularną w Czechach, zajmowano się w programach telewizyjnych i radiowych oraz w znanych pismach, na przykład w tygodniku Polityka. Konsekwencją furory, jaką w Polsce robiło wtedy straszydło z moczarów, były koncerty Iwana Mlatka i jego banjo band w Opolu, Poznaniu, Warszawie i w Krakowie. A oto relacja z jedynego, tak jak wszystkie, wspaniale przyjętego koncertu w Krakowie, a konkretnie w Nowej Hucie, zrealizowana przez współpracującego z naszym programem znanego reżysera filmów dokumentalnych Jerzego Ridana. Jorzin z Bażin, moczary se piši, Jorzin z Bażin, vesnici se piši, Jorzin z Bažin, už si zuby brousí, Jorzin z Bažin, kouše sa je brousí. I o to, co? Czy panowie jesteście po raz pierwszy w Krakowie? Tak, ja jsem po druhý v Krakově, už jsem tady byl asi před 10 lety, ale jako turista, když jsem jel k Baltu, tak jsem se stavil v Krakově a Krakov je hrozně hezký město a jsem rád, že jsem tady zase. A v Novej Hutě? To je Nová Huta, Teatr Ludovny. Ne, tak ne, jako teatr bezvadný, ale v Nové Hutě jsme nikdy nebyli. Halinda, Halinda, štyfkovou mám hlavně, tylko lubíš. To můj Halinda, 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 z lodiče lubíš, že parce níšej tešť. Prošeče pomec mi moje zemče, lubione, čemu tvoje ústaně jsou nikdy svoje. Co robíš, Linda, Halinda, Halinda, poprostu mám hlavně, tylko lubíš. Přišli mi v Varšavě kupit pivo v butelce, i vypředili jsme v kolejke, i Ludze nás vyzývali, ale paní kasiérka jich skrčila. Dejte jim spokoj, to jsou obcokrajovci, jak tož křiknul. Guvno obcokrajovci pepičky, jo? Křečka zkrutál ze z nás budopolí. Stali pak se z křečku nezranilo, plečku stali pak tě něco nebolí. Počuvaš, je to dobře, je s tebe tím šoku. Bylo to vydařeně, najhorše v tom roku. Vím, že Češa je potora, hodičně je chlepo. Jedině pod varunkem, že mám kupě švětlo. A já se jmenuju Ivon, na sněhu uklouznul jsem, rozdal jsem si pivo. Padá, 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 padá sníh, jak to, že tu není už ten. Padá, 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 padá sníh, co má si pat na silnici sů. Tanec Ivo Pešák, choreografia Michal Borišnikov. Já se jmenuju Ivo, na sněhu uklouznul jsem, rozdal jsem si pivo. Pada, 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 sníh,
si vlasy nechce zemí žít. Para bra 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 brásník, po vepřovní vodu musím pít. Para bra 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 brásník, Můžu mluvit, protože s Ivanem se známe asi od svých 16 let nebo 17 let. A takže my jsme zespol pomalu od dětství. Takže já si myslím, že on to poměrně vyhovuje. Teda když já vyhovuji jemu, jen tak doufám, že jo. Rozdělí. Sázeli se okaři, komu z nich se podaří dát mi první pusu. Nevinná už nechci být, nikdo mě to nesmí mít za naivní husu. Včera večer usila, já to prvně zkusila, jam tarda, jam tarda, mám to za sebou. Nějaký chlap mě políbil, vůbec se mi nelíbil, jam tarda, jam tarda, mám to za sebou. Vyvázla jenom s malým oparem. Včera večer usila, já se hanbou dusila. Jam tarda, jam tarda, mám to za sebou. Tak proč si myslím, že zrovna písnička Jožen z Bažin se v Polsku tak chytla, protože tady nebyly žádné naše písničky předtím. V Česku bylo už asi 20 písniček známých. Polsko na tu písničku nebylo připravený, tak jako takhle to všechno zaúčinkovalo. Říkám bych předsedo, letadlo a prášek, Jožinu ti přivedu, nevidím v tom háček. Předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesel, na Jožina z letadla, prášek pěkně klesl. Jožin z Bažin, počalo se píči, Jožin z Bažin, vesnici se píči, Jožin z Bažin, už si zuby brousí, Jožin z Bažin, koče staje brousí, na Jožina z Bažin. Děkujeme. Děkujeme. Do vidzenia.